Naše společnost je závislá čím dál víc na elektrické energii. V naší zemi ji vyrábíme různými způsoby. Tím hlavním zůstávají stále ještě uhelné elektrárny. Ale třetinu produkce už dodávají elektrárny jaderné. Reputaci jaderné energie výrazně uškodila slavná nehoda atomové elektrárny tady, v Černobylu, v roce 1986. Hlad po energii však neustále stoupal a černobylská tragédie rozhodně nezpůsobila ukončení vývoje jaderné energetiky. Ba naopak, výrazně přispěla k její vyšší bezpečnosti. Jak jistě víte, atomové elektrárny produkují radioaktivní odpad. S tím si ale jako Česká republika zatím nevíme tak úplně rady. Ono to vyhořelé palivo z atomových elektráren doposud vůbec nebylo potřeba ukládat, však první dávka přiložená do atomového kotle v roce 1985 bude potřeba uložit až v roce 2065. No, to není tak úplně daleko a vyvstává tak potřeba vybudování úplně nového úložiště radioaktivního odpadu. A to není otázka jen tak jednoduchá. Zkrátka, nebude to úplně obyčejná díra v zemi. Než se vůbec začne kopat, v první řadě bude nutné se dohodnout, kde se bude vyhořelé palivo ukládat. Okruh zvažovaných lokalit se neustále zužuje. Nyní jsou ve hře už jen 4. Všechny musí být bezpečné vzdálenosti od větších lidských sídel a hlavně musí být vhodné horninové podloží. Nápadů, jak vybudovat takovéhle úložiště radioaktivního odpadu, je samozřejmě spousta. Problém ale je vyzkoušet, které to řešení je nejlepší. Budou vůbec přírodní procesy a mechanismy, které známe tady na zemském povrchu, fungovat úplně stejně stovky metrů pod zemí? Ha, a od toho je tady právě nová podzemní laboratoř na Vysočině, která vznikla v bývalém uranovém dole Rožná. Uran se tu těžil do roku 2017, dokud to ještě bylo ekonomicky výhodné. Nyní se důl provozuje jen kvůli vědeckým studiím. Podzemní laboratoř se nachází v hloubce zhruba 500 metrů pod zemí a já dostal unikátní příležitost se tam podívat. Tak na to se těším. Právě teďka se nacházím zhruba tak půl kilometru pod zemí, což je přesně taková hloubka pod povrchem, kam by se ta plánovaná úložiště radioaktivního odpadu měla jednou umístit. Jak to celý vlastně bude fungovat? No, ten radioaktivní odpad se musí uložit do velikých kovových kontejnerů, který se zasunou do takzvaného bentonitu. To můžete znát jako takovou tu smektu, ale prostě něco jako beton. No a tohleto je taková veliká podzemní laboratoř. A v tom je ten vtip, tady se to zasune na několik let, bude to několik let vyhřívat, je tady ten tlak toho půl kilometru nad náma, no a až po pár letech zjistíme, jestli ten bentonit funguje tak, jak bychom chtěli. Ta voda, co tady právě teče, tak to je voda, která sem teče ze zhora. Akorát dostat se sem dolů jí trvalo zhruba 7000 let, respektive. No a podle chuti bych řekl tak 5000 let. Mimochodem, zdejší uranový důl je ještě o dost hlubší. Jeho nejhlubší bod, který je zároveň aktuálním nejhlubším místem České republiky, kam lze vstoupit, leží dobrých 12 metrů pod povrchem země, což vychází na 600 metrů pod hladinou moře. Pokud jste si někdy hrabali na zahrádce a říkali jste si, jaký by to asi tak bylo zahrabat se kilometr pod zem, vypadalo by to tam takhle. Už to není hlína, je to vlastně taková laicky řečeno skála. Odborně se tomu říká přeměněná hornina nebo migmaty v tomto případě a jsou tady ty takové vrásky. Ty dřív byly rovně horizontální, ale v důsledku různých prostě procesů se časem takhle různě zprohejbaly. A právě tomu zprohejbání se tady věnují vědátoři, kteří se snaží i pomocí takových krásných vrtů zjistit, jak vlastně ta hornina funguje, jak pracuje, a je to pro ně důležité, aby pochopili vůbec fungování hornin v takovémhle hlubokém prostředí. Tato hluboká patra nebudou v provozu příliš dlouho. Velmi brzy bude jejich provoz ukončen a budou navždy zatopena vodou, která se do podzemí neustále hrne. No a když už je člověk na tak unikátním místě, no... Před 5 lety jsem stanovil na K2 světový rekord v letu sériovým dronem v nejvyšší nadmořské výšce. Ten rekord už dávno nemám, ale mám teď šanci získat světový rekord značně zajímavější. Led v hloubce nejnižší. Přinejmenším u nás v České republice je už pravděpodobně nikdo nepřekoná. Já letám!
Ať už budou nová úložiště radioaktivního odpadu vybudována kdekoliv, nezbývá než doufat, že jejich fungování bude bezpečné a že zajistí provoz našich jaderných elektráren až do doby, dokdy je budeme potřebovat.